Vážení přátelé, děkuji, prosím o maličkou pozornost. Jsem rád, že jsme se tady sešli v hojném počtu. Osobnost Igora Chauna je jedna z nejznámějších v České republice. Nejznámější. Bývalý studentský vůdce, režisér a nyní i propagátor SO. Představit pouze jediný člověk, a to Igor Chaun sám. Než mu však ještě předám slovo, tak vlastně já jsem přemýšlel o takovou větou, kterou bych tě uvedl v co nejlepším světle na úvod. Igore, ty jsi známý jako člověk, kvůli kterému prasklo srdce Karlu Krylovi, když nám se k tomu došlo. Máš slovo, Igor Chaun. No to mám husí kůži, přátelé, to se dostáváme rovnou k jádru věci. Protože když nemyslím na Boha, což ale myslím pořád, tak třeba se veselím a piju. A s váma někdy. A já jsem byl tady v té Blatičce, těsně asi měsíc nebo týden před smrtí Karla Kryla. Já jsem tam byl v takové skupince. Já jsem docela se divím, že jsi to teď zmínil, protože já jsem tou uličkou teďko procházel a teď jsem na to myslel. Mluvit o tom, co je smyslem dnešního večera, ale já vám to teda povím. My jsme tam byli asi v 5-6 lidech a byli jsme připití a najednou šel okolo Karel Kryl a já jsem zvolal hlasem mocným: Karle Kryle, dones víno. A on řekl, proč? Já jsem řekl, protože zatímco ty jsi se flákal na západě, my jsme tady ryli držkou v zemi. A tento argument pro něj byl tak silný, že opravdu asi během minuty nám dones jako by těm vypitcům na velkým tácu jako spoustu dobrého pití. A pak se asi za týden objevila zpráva, že v Norimberku padl k zemi na dlažbě s puklým srdcem a zlí jazykové to dávají do souvislosti. Není tomu tak. Není tomu tak. Teď prosím vás, přátelé, k podstatě. Já jsem dneska trošku zmatený, protože jsem zvyklý mluvit a málo kdy mám tak zvláštní, různorodé a osobité publikum, jako se sešlo dneska tady. Chtěl bych říct, že mám respekt ke každému životnímu příběhu, který tady je ve vás teďko přítomnej. Předpokládám, že jsou tady lidé většinou úspěšní, ale taky vím, že jsou tady lidi, kteří za to zaplatili. Já jsem za to zaplatil taky. Mnoho jsem platil ve svém životě. Teď bych vám chtěl říct, že jsem byl tady několikrát tázán, o čem to dneska bude. Slíbil jsem si, že to necháme v průběhu vyvřít. A chtěl bych vás pak poprosit o nějaké otázky, abychom to nějak udělali společný, abyste mi pomohli, abyste mi řekli, co vás zajímá a třeba se mě na něco zeptali, třeba na ten nejkrásnější portrét nebo tak. Ale asi se sluší a patří, abych na začátku řekl jakoby něco obecně, jako co jsou moje témata. Moje témata je Igor. Já jsem si už, když jsem byl jako hrozně nějaký mladý a uměl jsem už číst, tak jsem si přečet větu poznej sám sebe a porozumíš ostatním. A napsal to Konstantin Fedin, nějaký naprosto málo známý ruský spisovatel. A pro mě to byla naprosto jako formativní věta. Poznej sebe a porozumíš ostatním. A fakt mi bylo třeba 9 nebo 11 a strašně jsem si to zapamatoval. A byl to jakoby první okamžik, kdy jsem začal chápat, že iluze, že různost je iluze. A že za touhletou jakoby určitou růzností, růzností tváří, růzností příběhů, růzností osudů se nachází jako něco velmi sjednocujícího. No ale to ještě nebylo žádné duchovní poznání. Vítejte, přátelé. Takže já jsem potom žil prostě život Igora,
byl jsem od dětství nadaný něčím, čemu já říkám cítění smutku. Já jsem to pak viděl až v tom filmu Matrix, jak tam ten Neo jde a tam ta kočka přijde dvakrát, jestli si vzpomínáte. Tam je ta scéna. No, on říká, co to je, proč se to děje. Oni říkají, no to je chyba v Matrixu. Oni někdy, když přeprogramovávají Matrix, tak jako, tak ono to hupsne. Tak já jsem tyhle ty, já tomu říkám mezery v kulisách. Mezery mezi kulisama. V divadle někdy vám to nedá, tak se podíváte a on tam stojí osvětlovat za tou kulisou. Nebo ta jabloň prostě není domalovaná. Tak já jsem tohle z toho měl jako vlastně od dětství. Já jsem si říkal, že tohle prostě nemůže být všechno. Že to nemůže být všechno, že zatím musí být jako nějaká další síla sjednocující inteligence. Ale samozřejmě jsem si to neuměl takhle pojmenovat. Asi bych měl zmínit, že jsem měl dost výjimečné, avšak je mě prosím takhle rozumět, je mě slyšet takhle. Že jsem měl takové výjimečné, ale zároveň trošku šílené rodiče. Byl jsem v umění milovném prostředí. Otec, velký, vousatý, břichatý, hudební skladatel, malíř, který byl vrstevník i částečně považován za génia a částečně za blázna. Upozorňuji, že proti němu jsem velmi jako spořádaný člověk. A tenhle ten táta, František Chaun, on maloval obrazy, přátelil se s Eduard Tomáš, s mystikem Eduardem Tomášem, vychovával jeho syna Miloše, ten mi o tom vyprávěl a ten Miloš má víc zážitků s mým tátou než já sám, protože táta s náma samozřejmě nežil. Vinohrady, velký byt, ateliér, obrazy, hudba, Stravinský, jmenuji se Igor po Stravinským. A taky byl recesista. Dělal obrazy, dělal muziku. Když mi bylo 18, tak jsme se opili a on řekl, Gorečku, největší tragédie v životě člověka je, když mu pámu nadělí víc talentů. A to se stalo mně. Mám talent pro východní filozofii, pro hudbu, pro malířství a pro absurditu života. Jeho kousky byly vyhlášeny. On patřil do takové recesistické skupiny 50. 60. let. Režisér Krejčík tam byl jako známá figura. Vím, že třeba herec Hlinomas, jinak taky malíř naivních obrázků. Karel Efa. Byla to taková skupina, která vlastně bojovala recesí proti debilitě doby. A třeba oni se vsadili na Václavském náměstí, kdo dál zachůze do čůra. Byly to brutální recese. Nebo on si třeba fotr zavolal taxíka, protože Václavák byl tehdy středobod Prahy. A takže on zavolal taxíka a řekl taxikáři, moment, sundal si kalhoty, vykálel se na chodník, nasadil si je a řekl Polská 48. A ta historka pokračuje a ten taxikář, protože to se pak citovalo, jo? To byly takové jako citace těch příběhů. Já jsem to od jeho vrstevníků slyšel 100x. A ten dialog s taxikářem byl, promiňte, to vám nevadí, takhle bez papíru. A fotr odpověděl, záleží na tom, jak to ufiknete. A tímhle způsobem jakoby otec procházel těma 50. a 60. rokama. Do toho vlastně já jsem žil s matkou v malém panelovém bytě a tramvají číslo 10 jsem jezdil pro alimenty 600 korun na mě a na sestru z paneláku Zahradní město do krásného bytu na Vinohradech. Když jsem tam přišel, tak otec mě posadil a říkal, Gorečku, teďko ti ukážu smutek Šostakoviče, když musel žít pod Stalinem. A on většinu času trávil v noční košili, tak mě pustil na hlas Dmitrije Šostakoviče, nějakou symfonii, třeba leningradskou, a tam byla z obležení, nebo jinou, a chodil po tom bytě a dirigoval. A já jsem říkal, takhle jsem kejval, jakože tomu rozumím, té bolesti toho Šostakoviče. Asi v 15 jsem mu dones Tutti Frutti na oplátku od Little Richarda. A otec řekl, jakože to je výborný a chtěl by udělat radost, tak mi někdy si to pustil 12x za sebou. Já mu nevěřím. Otec byl svým způsobem výjimečná persona, ale absolutně neuměl vychovávat. Ale v té naší rodině to bylo postavené tak, že jako mě to bylo vlastně dáváno, že tak mám být hrdý na to, že jsme jiný a že se ke mně nechovají jako by k dítěti a že od malička už se mnou zacházejí jako s malým géniem. Takže já třeba jsem přišel za otcem v 18
17, 16 první povídka a říkám, tati, prosím tě, přečti si to. A on si to v noční, dojel jsem do té Polské 48 na Vinohrady. Tak já jsem si to přečet, pardon, on si to přečet a říká, podívej se, Gorečku. Já kdybych byl nějaký vonásek nebo konopásek, tak se z toho poseru. Ale já čtu Dostojevského a Thomase Manna a z tohohle se neposeru. A teď zase, já jsem byl vychovávaný tak, že normální dítě by to složilo. Ale já jsem rovnou jako vyrůstal v těm megalomanským a mesianistickým metám v naší rodině. Nejsme vonáskové a konopáskové. My máme tu absolutního, když hudba, tak Beethoven, když prostě, když literatura, tak Thomas Mann. A teď si představte to dítě, jo, který se takhle mlátí mezi tou matkou v malém panelovém bytě. Všichni mu říkali, že jediný, co má smysl, je umění. Za padesátník tehdy byly telefonáty 3 hodiny. Oni samozřejmě spolu nedokázali žít. Takže si telefonovali a třeba 3 hodiny si četli Josef a bratři jeho o Thomase Manna a plakali u toho a tak dále. V tomhle tom já jsem jako vyrůstal. Ale zároveň, ještě teda, abych jako to jako doplnil, jo, tak ještě ta maminka v tom panelovém bytě trpěla sociopativní poruchou jménem sběratelství. Takže ona ještě ke všemu nosila věci do bytu, který lidi nepotřebovali. Takže ona měla velkou sbírku kabelek, bot, ale dokonce i sáčku od mlíka, který se přece jako někdy vypláchnou časem a pak jako budou k něčemu sloužit. A já jsem byl prostě v obrovském, já to prostě vám říkám strašně jako zhuštěně, ale žil jsem jakoby na jednu stranu v jakýmsi umělém světě, kde se všechno vztahovalo k věčnosti. Otec říkal, že otec mi vysvětoval jako malýmu klukovi, že skutečný umělec uznává pouze něco, čemu on, táta, říkal generální linie. A prosím vás, to je teď dojemný. Teď jako ustoupím trošku jakoby z humoru, protože si myslím, že to je nádherná věc, kterou bychom si ostatně i všichni mohli trošku jako přisvojit, že ve všem, co děláš, tak se máš jakoby dotýkat těch největších géniů. Že se vůbec nemá... Ono je to zároveň patologický, protože ono vás to pro ten život jako vybaví vás to, ale budete kulhat v tom životě, jo? Budou tam propady. Nicméně generální linie. Ve všem, co děláš, tak se automaticky porovnávej jenom s největšíma. Všechno, co děláš, tak směřuj ke generální linii. A zase, protože v naší rodině byla slavná jména. Thomas Mann, Beethoven, takováhle jména. Ale byly tam i duchovní jména. Byl tam otec Pio, stigmatický, který navíc byl vizuálně velmi podobný tátově na těch fotkách. Proplešlej pán s prošedivělými vousy. A pak jsem tam celý dětství byl provázený fotografií Ramana Maharishiho. A takže jsem vyrůstal v takovém zvláštním kvasu. A teď prosím vás, musím udělat filmový střih. A když mi bylo asi 14, vy někteří ten můj příběh částečně znáte, tak já ho řeknu krátce. Tak já jsem se samozřejmě špatně učil. Měl jsem 4 z chemie, z fyziky, ale chtěl jsem se hlásit na konzervatoř, na herectví. Nevzali mě. Chtěl jsem se hlásit na filmovou školu v Čimelicích. Nevzali mě. Byl jsem jakoby talentovaný, ale zároveň problémový dítě. Absolutně nekompatibilní s tím socialistickým systémem školství a těma učitelkama. A já jsem tehdy vyhrál hlavní roli ve filmu 3 od moře, což se natáčelo, bylo mi 14, a natáčelo se to ke 30. výročí pionýrské organizace. A já jsem to jako vyhrál, byl jsem ještě s Evou Jeníčkovou a jedním klukem, který pak už jako nehrál v jiných věcech, tak jsme opravdu získali roli a já, který jsem samozřejmě miloval film, tak jsem těch 14 jel najednou se štábem do Bulharska, do Maďarska, na Slovensko a najednou vlastně ten můj život, na chvilku jsem se dotknul jakoby toho filmového umění. A štáb se tam jako staral o každého beďara v mý pubertální tváři
Už jsme tam jako zakalili v těch 14, bylo to fantastický. Upil jsem se do Němoty v den svátku bulharské samostatnosti. To si pamatuju, s bulharskýma osvětlovačema. A jeden z nich ovládal karate, což mě fascinovalo. A vždycky, když se opil, tak tam něco zlomil. A to mě fascinovalo. A to mi bylo 14. A ten vtip byl v tom, že tím, že jsem nebyl nikde jako zaevidován v rámci socialistického systému, tak on ještě předtím se musel jako podepsat nějaký papír. Já jsem tehdy podepsal přihlášku na důlní obor horník mechanizovaných pracovišť. A prosím vás, tato rodina, která mě krmila tím Thomasem Mannem, tím Dostojevským, tím Beethovenem a vyprávěla mi o generální linii, tak oni řekli: Gorečku, tam uděláš maturitu. Matka, že jo, říkala, budeš fasovat deputátní uhlí. My jsme žádný nepotřebovali tepláky. A já jsem, prosím vás, opravdu se stalo, že já jsem, ale víte co, ono to bylo jako i dobrý, protože já jsem zároveň tam dostal těžkou školu života. Já jsem dotočil na zlomku 14-15 let, skončená devítiletka, a já jsem vlastně dotočil tři od moře a přistál jsem v internátě na Kladně v lese mezi cikánama, mezi horníkama, klukama z dětského domova, ale který byli jako super, jo? Ten věk je, přežiješ všechno. A byla tam jediná třída, která jakoby směřovala k maturitě. Já jsem věděl, že se svým vzdělávacím potenciálem je možná ta hornická maturita jedna z mých mála možností, jak vůbec se dostat jakoby k té vytoužené filmové fakultě přes maturitu. Takže já jsem, přátelé, opět to musím říci, z toho piplaného umění milovného dítěte, cvičeného v rétorice a povídání, prostě jsem se ocitnul na tom Kladně, fáral jsem důl Klement Gottwald, závod Libušín nejedlí dvě, do šachty jsem fáral vedle voliéry oplocený, kterou vháněli mukly pod puškama, mukl červená přilba, ne, mukl. Dole se to všechno smísilo, já jsem tahal kabel, takže jsem povýšil na elektrikáře, ale vůbec jsem tomu nerozuměl. A v tom podzemí, prosím, má si třeba takzvaná vzdušná, tam se vhání vzduch, tam je třeba nula. Pak jako zahnete za roh a to je výdušná. Tam je 40 stupňů. Takže tam normálně to bylo chvílma jak v pekle. Pak jsem se dostal třeba na předek a tam ten obrovský... Víte tyhle ty věci, jako slyšeli jste tohleto někdy ode mě? No. A já jsem se dostal třeba na předek, kde to bylo opravdu jako v pekle, protože ty horníci kvůli horku se svlíkli do naha. Vypadali fakt jako nějak z jiného světa lidi. A oni jenom co vám svítí, jsou zuby. A ještě mají ty čelovky. A do toho prostě ten kombajn takhle podřezával jakoby tu uhelnou stěnu. A já jsem si tehdy nechal narůst jako navzdor dlouhý černý vlasy, dlouhý vlasy, ubarval jsem si je na černo. A vždycky v pátek jsem z toho internátu jel do Prahy vlakem, Stokov, Kladno. A vzpomínám si, že vždycky v tom pátek odpoledne jsem měl takový neuvěřitelný vrnění kolem žaludku, protože jsem věděl, že mě čeká od pátku do neděle svoboda a že mě čeká parta. My jsme měli dlouhý vlasy, barvený na černo a chodili jsme chlastat Štika, Vejvodů, ke Flekům. A když jsme se opili, tak jsme skákali po autech, prošlapávali jsme střechy, jsem dělal to karate, tak tím MP uči jsem urážel jakoby ty zpětní zrcátka. A ještě jsme strašili lidi a házeli po nich popelnice. A tohle byl takový jakoby víkend. Já jsem třeba, já to řeknu, já jsem třeba jednou, jako, jak jsem udělal, tak já jsem si z toho zrcátka zarazil velký střep do lokte a začala mi crčet krev a z okna někdo zavolal policajty. A oni už přijížděli a já jsem říkal, ne kluci, bacha, to je, nemůžeme utíkat, to je nápadný, musíme jim pomáhat. Takže oni přijeli a prosím vás, já jsem takhle měl tu ruku a tekla mi ta krev a říkal jsem, pánové, prosím vás, co se děje, říkali, máme hlášení, někdo tady rozbíjí zrcátka, říkali, my to tušíme tamhle tím směrem, oni říkali, kudy, mi to tamhle někdo běžel. A to byly to takový iniciační obřady městské džungle, kdy vlastně jako
Ještě teda vám musím říct, že mě celý, a doufám, že to teda nezakřiknu, ale mě celý život v všech mých kouscích provázelo neuvěřitelný štěstí. Při všech těch věcech. Měli jsme, a což se ukázalo tím, že třeba to chtěl napodobit jeden náš kamarád, jehož táta byl plukovník u Státní bezpečnosti a tomuhle klukovi při skákání přes auta samozřejmě zůstala noha v kapotě. Takže fotra to stálo postup. Myslím, že jsem to splet, že byl major a pak jako hrozně dlouho nepostoupil. A já na tu dobu vzpomínám moc rád. A byla to doba, kdy jsem na jednu stranu, asi se sluší to říci, pořád jako to světlo v sobě velice držel. Já jsem zároveň miloval film, já jsem se učil z paměti knihu 666 filmových režisérů. Já jsem se považoval za budoucího Federica Felliniho, Ingmara Bergmana. To já jsem bral jako samozřejmost. To vůbec neexistovalo dělat nějakou jako dílčí tvorbu. Rovnou zbourat svět jako generální linie. A ještě bych vám možná jmenoval jednu historku, kdy jsme taky v tomhletom věku a v téhle době jsme se s kamarádama dostali do jedné diskotéky na Václaváku. A tam, na toaletě, ke mně přišel cikán a takhle čůral. A jak čůral, tak se takhle otočil a pochcal mě. A já jsem řekl, cikáne, udělal si chybu. Teďko touhle polobotkou dostaneš do hlavy. A protože jsem opravdu tehdy trénoval, tak jsem to tam jakoby prostě poslal. Jenže on tam měl 6 kámo. A prosím vás, to byla normálně regulární, neuvěřitelná rvačka, která skončila tím, že my jsme jako i v kuchyni to probíhalo, házeli jsme po sobě věci. Se třeba stalo, že se do toho zapojovali další lidi. V těchto těch příbězích pak máte takzvanou filmovou paměť, takže si nepamatujete celek, ale pamatujete si různé jednotlivé dílčí obrazy. Takže já si třeba pamatuju, že mě někdo takhle zezadu chytí a já se otočím, natankuju mu duchovní debata s Igorem Chaunem a on řekne, ty vole, já jsem tady, já ti pomáhám a já řeknu sorry. Tohle se mi stalo jednou s Danem Landou. A říkal, to je v pořádku, to je Igor. A teďko to skončilo tak, že jeden z těch cikánů ke mně ze zadu mi rozbil lahev o hlavu a použil jako takzvanou kočku, což je terminus technicus z hospodských hrvaček, tomu, co vám zbyde v té pazouře, to je kočka. A vrazil mi to do ledvin. Vyprávím vám to proto, že s tím kamarádem jsme pak jeli tramvají, ale víte co, já měl zase štěstí. On mě jenom trochu rozříz záda, krvácelo to. Prostě jsem měl lidský štěstí. Já bych vám tady mohl dneska vyprávět. A tak jsme jeli tramvají jako zpátky a tam nastoupil divadelní režisér Jakub Korčák, který bydlel u nás na Zahradním městě v ulici Vejš. A pak mi říkal, a to prostě byla přesně jako by ta moje schizofrenie. Já jsem jel z té rvačky, ale ten Jakub nám v té tramvaji začal vyprávět o nějakým novým divadelním představení. A s obrovskou láskou k tomu umění začal jako vyprávět, o čem to bylo. A já jsem zapomněl, že mi teče ta krev. A já jsem si s ním půl hodiny vyprávěl. Mě to pak připomněl až ten Pavel, ten můj kamarád. A já vám tohle chci vyprávět, protože mě strašně jako na tom baví a fascinuje ta šíře jakoby těch zážitků. Ale tahleta doba, při zpětným pohledu jsem to asi musel nějakým způsobem zažít, protože jsem byl strašně jako ve vatičce té umění milovné rodiny. A já jsem tady vlastně poprvé v životě pochopil, že život je něco jiného, než je pábitelství a vyprávění mojí matky. A protože jsem byl lidsky jako životaschopnej a protože jsem takový byl jako otrslej, tak já jsem se i jako na té šachtě relativně prostě jakoby relativně naučil přežít. Dokončil jsem šachtu, získal jsem maturitu a hlásil jsem se na FAMU na scenaristiku, na poprvé mě nevzali, já jsem se dostal na filmový studiu Barrandov a strávil jsem asi 3 nebo 4 nádherný roky, kdy jsem opravdu asistoval na filmech. Dělal jsem třeba asistenta na celém Antonínu Moskalikovi, na celém tom seriálu
panoptikum města pražského, což je pokračování toho Rady 20, už ho hrál Adamíra. A byla to doba kalení, strašného balení, prostě to ten zlomek toho totáče, kdy už jako to všechno povolovalo. Ale zároveň ve mně pořád ještě byla jakoby ta obrovská touha jako se prosadit. No a stalo se, že jsem se prostě potom dostal na druhý pokus na FAMU a dostal jsem se na scenáristiku s Honzou Hřebejkem, Petrem Zelenkou, Petrem Jarchovským a takovým jakoby vlastně relativně silným ročníkem. A my v Legraci říkáme, že nejsilnější byla Martina Zbořilová, protože ona si pak vzala Formana. Takže dneska je to Martina Formanová, ona to z nás dotáhla nejdál. Ale byla to naprosto fantastická doba. No a po dvou letech přišel listopad 89. Já jsem byl na té národní třídě, byl jsem vepředu, tam mám zase historku, jak mě vtáhli ještě před tou uličkou toho bytí, tak mě vtáhli vlastně dovnitř k té kotvě, ten mě tam opřeli o ten Anton, ty tajný, a řezali to, byl tam hrozný masakr. Já jsem se otočil na toho policajta, říkám, pustě. A on říká, cože? Já říkám, pustě. A on, proč? Říká, já to nemám čas. Říká, na co? Říká, já nemám čas, být zatčený. A on říká, já ti nemůžu pustit. Tady je můj velitel. Říká, můžeš, tady je zmatek. Ke mně vem, skruť mi ruku a vyveď mě tamhle dolů k vejvodu. Takhle rozhlíd, vzal pendrek a bouchnul kolegu vedle sebe a řekl, hlídej to tady. A takhle mi jako prostě skroutil ruku a vedl mě vlastně proti těm ostatním zatčeným a bytejím, tam rozhrnul tu zeď těch bílejch přilep a mě to jako Sabinu vyvrhlo prostě za podivných okolností, rozcuchaný, měl jsem cop, dlouhý vlasy. A šel jsem do blatničky, kde prostě dole v podzemí chlastali kamarádi. A teďka, prosím vás, děje se něco strašného. Tam je strašný malko, jo, tak si dej skleničku a tak dále. Takže jsem se spozdil pak druhý nebo třetí den a když jsem přišel teprve na FAMU, tak stávka už byla vyhlášena a oni říkali, Chaune, už jsme tady na FAMU rozdali role, ale dává se dohromady studentský stávkový výbor v Řetězovce, tak tam běž. Jsem tam šel, říkali, ty nemáš funkci, teďko se dává dohromady tiskovej, jak se to řekne, mluvčí, ty jsi prořízlá držka. Za hodinu už jsme seděli v sále, kde prostě potom novináři z celého světa, a byla to další obrovská zkušenost, ale o tomhle mluvit nechci. Chtěl bych v této další části se pomaličku dostat k tomu tématu toho duchovního poznání. Ale sluší se říci, že jsem teda dostudoval tu FAMU, že jsem to strašně miloval, že byla to fantastická doba. Že jsem tehdy natočil jsem nejkrásnější portrét, natočil jsem takovej paján, otec, matka a já, vůči tomu portrétu. Podařilo se mi díky geniálnímu producentovi České televize natočit velmi uvěřitelné příběhy, což byly takový horory na dobrou noc, který tehdy na začátku těch 90. let byly takový dost neobvyklý. Soustoň s Abrahamem, Hřebejk zahrál hubeného nešťastného cyklistu, který vyřeší spor v rámci vesnické hospody krumpáčem. Byl tam Štědrý večer paní Hulové, o babičce, která se oběsí na Štědrý den v důsledku vysílání Československé televize. A pak se mi, a to se nás tam bylo ještě dobrý, že jak bylo ještě furt relativně po té revoluci, tak já jsem oslovil ty nejznámější socialistický televizní moderátory, což byla slovenská paní Galánová. A byl to ten, pak se říkalo Nahrad, jak ten blondiák Nahrad. Frýba Nahrad. To bylo několik let psaný vždycky pozdě, Frýba Nahrad. A ještě, myslím, paní Dvořáčková, to byla taky taková. Já jsem jim dal ten scénář a požádal jsem je, jestli by si na konci té povídky v tom ateliéru nesedli pod tu oběšenou paní, protože oni jako mezi tím uváděli ty pořady a že by dojedli tu její rybu. A oni jak měli to máslo na hlavě, tak se jako podařilo něco, co je dneska nemyslitelné. Opravdu ta povídka končí tím, že tam se houpe ta oběšená paní v důsledku té socialistické televize a ty moderátoři socialistické televize naživo dojídají toho smaženého kapra.
Takže tyhle ty věci se tehdy povedly. A teď prosím vás, mi dovolte se trošku odosobnit a teď já budu hovořit ne jako o sobě, ale budu mluvit o tom Igorovi. O tom Igorovi budu mluvit proto, protože to vidím jako příběh. A vidím to jako příběh proto, protože mi to lépe pomáhá pochopit to, co se pak dál dělo. A taky to odosobnění prostě pomáhá mi. Pak se jako stalo, že ten Igor na základě těchto filmů byl považovaný jako za takzvaný filmařský talent. A tak se a dokonce v těch 90. letech se jako objevilo, kdy už Igor Chaun natočí prostě svůj film, pak se dokonce říkalo nejznámější český režisér bez celovečerního filmu. Ale mě to absolutně celou bytostí jakoby táhlo už do toho duchovního hledání. A v těch 90. letech se objevily knížky. Takže já jsem začal úplně mega skupovat a číst všechno, co se jako objevilo na trhu. A do dneška si pamatuju prostě Ellen Watts, ta kniha. Sogyal Rinpoche, tibetská kniha o životě a smrti, červená kniha. Lobsang Rampa, baštili jsme to. Ram Dass, Tanec života. A já jsem byl úplně fascinovaný. A pak jsem si přečet na Vánoce, že se tady objevil nějaký český mnich českého původu a že chodí v červeném rouchu po kampě a že prostě se jmenuje vlastně jménem Karel Smrčka, ale už mnoho let je buddhistickým učitelem po světě a hlavně ve Švýcarsku s jménem Ashin Otama. A já jsem prosím vás měl tak obrovskou touhu, že já jsem normálně šel na tu kampu. Já jsem tam chodil a čekal jsem, až uvidím mnicha v červeném rouchu. A pak jsem se opravdu jako ptal lidí, nebyl tady mnich v červeném rouchu? Už jasně, ten byl tamhle v tom domě, v prvním patře. Jsem tam zazvonil a říkám, dobrý den, co si vás... Mně se strašně líbí buddhismus, já to miluju. Já jsem před... On to někdo prožíval to, co já? Jako před 2500 lety? Jako ten Buddha? To já to taky vidím. To je divný všechno. To musí být jinak. Tam je nějaký koloběh utrpení. Tak on říkal, tak pojď dál, já jsem se tam posadil. Prostě on byl hrozně hodnej a začal mě asi 3 hodiny vyprávět buddhistickou filozofii, z níž si téměř vůbec nic v tu chvíli nepamatuju. Ale bylo pro mě hrozně důležitý, že já jsem říkal, jak mám meditovat. Mě hrozně bolej kolena. On říkal, já ti řeknu vtip, dej si pod prdel telefonní seznam. Takže nejvíc té návštěvy si pamatuju, že ten buddhistický mnich mě nadzvednul a dal mi jako pod zadek, což já jsem nevěděl. Já jsem si myslel, že musím jakoby a priori trpět při té meditaci. Jsem ještě nevěděl, že existuje třeba ten to zafu, nebo jak se tomu říká, ten zenový polštář. Takže on mi zvedl zadek, mě přestali bolet vyvrácená kolena a byl jsem lapenej. Pak jsem pochopil, že on je směr takzvaného jižního buddhismu, teravády, jakoby toho, jak oni říkají, původního směru Buddhova učení, a že praktikují takzvanou vipasánu, což je, a pozor, neuvěřitelný nástroj na stišení mysli. Takže já jsem s Ashinem Otamou absolvoval několik kurzů, 10denních kurzů v Česku, kdy opravdu 10 dnů nepromluvíte, 10 dnů vstáváte v 5 ráno a hodinu meditujete v sedě, a vím, že zase předpokládám, že někteří z vás to znají. A hodinu meditujete v chůzi. A ta chůze je, že máte před sebou lajnu, teda možná bych to řekl jinými slovy, máte před sebou čáru, kdy vlastně máte ujít jakoby asi 8 nebo 10 metrů. A ten vtip je v tom, že ti pokročilí buddhisté do každého kroku umějí dát fázi až 32 cyklů. Celý ten vtip je v tom, že vás to učí všímat si zrodu myšlenek a učí vás to, že vlastně ta mysl se nám úplně utrhla a že nevnímáme vědomí, že máme překryté vědomí neustálými ataky myšlenek. A ta vypasana, když to velmi zjednoduším, tak nás učí si všímat přicházejících myšlenek a cituji, propichovat je pozorností jako balónky. Nedávat je, nekrmit je, zaznamenat je, pustit je. A k tomu vám slouží hodina meditace,
nádech, výdech. Meditačním předmětem je doporučené chřípí nosu. Takže vy dýcháte a tady vlastně cítíte to vnikání toho vzduchu. A je to fantastický. Je to fantastický. Přesně po těch už průběhu těch dnů si začnete všímat, že sedíte, cítíte se skvěle a říkáte si, dneska mi to jde. Musím se pochválit. Nádech, výdech, chřípí nosu. A ne jako včera. To mi to nešlo. Proč mi to nešlo? No, protože jsem myslel jako na tu Kateřinu. No, to dopadlo strašně. A teď najednou během asi 3 vteřin zjistíte, že jste zase v hořícím kotli svých vlastních myšlenek. Pic, propíchnete balónek zpátky. Úžasný. Úžasný. Vzpomínám si, že jsem skončil ten 10denní kurz a šel jsem k zubařce a čekal jsem asi 20 minut. Normálně by to pro mě bylo 20 minut ztraceného času. Já nikdy nezapomenu, jak jsem tam seděl a já byl šťastný. Já nezapomenu, když jsem to bývalo pod tím vysílačem Ještět, Liberecko. Já si vzpomínám na tu první kávu někde v kavárně, po tom 10denním jakoby, a zase znáte to někteří třeba z pobytu ve tmě a tak dále, ale to se vám vrátí, tak neuvěřitelná radost z těch základních, úplně bazálních jakoby věmů, radostí. A já jsem si jako dával pomaličku prostě jakoby nějaký kafe a byl jsem tak neuvěřitelně jakoby šťastný. A tehdy pro mě ta vypasána byla nesmírně jako důležitá. Byla tam se mnou například psycholožka Jitka Vodňanská, byla tam se mnou dramatička Daniela Fischerová, ženy, tedy o něco starších, já jsem si velmi vážil. A ta Daniela Fischerová mě dělalo radost, protože po skončení jednoho toho 10denního cyklu za mnou přišla a řekla, Igore, musím ti říct, že ti dávám respekt, protože já jsem si myslela, že jsi trošku hejsek, ale kdo to nebere, jako ten, kdo vydrží těch 10 dnů, ten už opravdu jako má nějakou touhu po poznání. Víte to, jak chutná prostě pochvala, potřebujeme ji na té cestě. Velmi tehdy mě to zahřálo u srdce od té Daniely. Pak jsem s ní točil Gen, je to nahraný na YouTube, Gen Galerie Elity Národa Daniela Fischerová. O něco později. Točili jsme u ní na terase, ona mi ukázala umírajícího psa a řekla, a takhle Igore, na tom psu já pozoruju odchod, postupný odchod vitálních schopností. A takhle to bude s náma lidma. V horním patře mi umírá tatínek, myslím, že je hudební skladatel, bylo mu asi 90, tady mi umírá ten pes, já jsem byl hodně mladší, takže jsem cítil hodně vitální energie. Ale už na mě hodně ten dotek smrti zprostředkovaný moudrostí té Daniely zapůsobil. Ještě jedna vzpomínka po střech z toho vypasánového kurzu. Tam bylo doporučeno, abychom se pořád dívali do země. Abychom se nedívali na lidi, protože nás to opět budeme mít materiál. Ten je hezký, ten je ošklivý, blbě se tváří. Já jsem opravdu dokázal, že já jsem 10 dnů u stolu s někým jedl a já nevěděl, jak vypadá. Já jsem se ten 10. den na toho chlapa podíval. Zajímavý. Jsou to věci, které vám přeonačí jakoby to vnímání. Další zajímavý postřeh. V průběhu těch 10 dnů, když jsme vycházeli z té vypasánové místnosti, tak tam byly perfektně srovnané boty. Jakmile se ukončil ten vypasánový kurz a přerušilo se takzvané vznešené budhovo mlčení, nastal chaos a on byl až jakoby výtvarně vyjádřen těma botama. Byli zakopaný přes sebe, velmi zvláštní. Vidíte to jako, můžeme to představit jako graf nebo výtvarné dílo chaosu našich myšlenek. Ta změna byla tak velká, že někteří lidé nevydrželi vlastně to, tak ještě to řeknu jinak. Bylo až otřesné, jak někteří lidé dokázali okamžitě naplno zapojit kompletní komunikaci, neboli kecat a žvatlat. A někteří lidé jakoby povodcházeli
a potřebovali jít na chvilku do přírody a tak dále. Tuto etapu bych rád ukončil slovy, že jsem po několika takových kurzech zjistil, že je to nádherné, ale pro pacholka mého kalibru je to na 100 let. Že tato úžasná, pomalá kultivace mysli je skvělá. Že jako, že mě to prostě nepomůže. Že nemám dostatek trpělivosti, že nejsem schopen pravidelně si sedat. Samozřejmě, že jsem nebyl schopen až na výjimky držet tu meditaci ráno, večer, i když byly doby, kdy jsem si zkoušel dát toho budíka a tak dále. A měl jsem pocit, že v mém životě musí přijít něco, co bych nazval úder kolejnicí do hlavy. To se mi blížila 40. A já jsem pořád měl takový jakoby propady. Já jsem to i pak konzultoval s nějakýma odborníkama a bohužel jsem se nikdy nedozvěděl, že by to byla nemoc. Nikdy se to nedošlo k tomu, že bych měl brát nějaký jakoby prášky, medikovat. Já jsem měl jenom propady nálady. On mi řekl, podívej se, to je maximálně na psychoterapii, ale my ti můžeme dát antidepresiva, my je dáváme rádi a dáváme je jako skoro každému, ale upřímně řečeno, to, co mi popisuješ, to je prostě v oblasti osobnosti. To pochází z dětství. Měl jsem dny, kterým jsem říkal temnění. Já jsem se na 2-3 dny zavřel, vypnul jsem mobil a tady v uzavřeném přátelském kruhu to popíšu naplno, a provozoval jsem takzvaný Chaunův intelektuální trojboj, což spočívalo intenzivní hraní počítačové hry Age of Empires, o čemž potom Jakub Sommer natočil geniální dokument My Computer, je to na YouTube, psáno česky, My Computer, doporučuju. Jsem tam toho jeden z protagonistů. Takže za druhé, mechanické přepínání televizních programů s tím, že musíte si dát pozor, abyste umylem nedali umělecký film, a za třetí brutální samohana. A když jakoby kombinujete jakoby dostatečně intenzivně tyto tři činnosti, tak se asi během 2 nebo 3 dnů dostanete do stavu absolutní debility. Omlouvám se, vidím, že někteří, minimálně jedna posluchačka sklopila hlavu, buď to byla, to byl vnitřní pohled, nebo jsem jí. Doufám, že jsem se nikomu nedotkl, ale prostě, když to mám popsat, tak jsem to popsal takhle. Ale vše je relativní, protože jsem šel za jedním kamarádem v České televizi, takový jemný, kultivovaný člověk, a říkal jsem, bratře, já mám za sebou hrozný víkend. Já jsem prožil špatný víkend a on říkal, co se stalo. A já jsem mu to popsal. In natura jsem mu popsal obsah Chaunova intelektuálního trojboje. A když jsem to jako dokončil, tak on takhle nic neříkal, jako se koukal do dálky. A jsem říkal, co je? On říkal, Igore, to, co si popsal, takový víkend, to je sen ženatého muže. A já si zase tohle pamatuju jako imprint, protože ze mě to částečně sejmulo stigma a uvědomil jsem si, zase jo, tu základní věc, že co pro jednoho hrůzou, pro druhého snem. Ale přece jenom se od tohoto tématu vzdálím a půjdu k té kolejnici do hlavy. Já jsem, když se mi blížila ta 40, tak já jsem jakoby rozhrnul pomyslnou košili na své hrudi a řekl jsem, pane Bože, jestli existuješ, tak ať se něco stane. Já prostě nechci takhle furt dál, mě to strašně vyčerpává. Jo, sice byly úspěchy, byla spousta udělaný práce, ale bylo to takhle. Já jsem toho Pána Boha cítil. Já cítil jsem tu přítomnost těch vyšších sil, ale neuměl jsem se na to napojit. Sám o sobě jsem říkal, že jsem věřící bez jediného důkazu, že jsem věřící deduktivní metodou, že pouhým jako logickým pozorováním reality jsem dospěl evidentní existenci vyšší tvůrčí síly. Neboť není možné, aby to tak bylo. Ale nebyla tam, přátelé, žádná mystická zkušenost, nebyl tam žádný mimosmyslový věm. Bylo tam chřípí nosu. A tehdy, když jsem jakoby vyslovil tuhletu svoji prosbu vzhůru, tak se objevila kamarádka Věra
a řekla, Igore, jedeme do Amazonie, nechceš se přidat? Já jsem říkal, od co jde? Oni říkali, jedeme do pralesa, tam je křesťanská církev Santo Daimí, která pije ayahuasku v rámci toho obřadu. A já prostě vás musím říct, že sice jsem lecos v životě vypil, ale mám v sobě takovou nějakou velkou stopku, jakoby vůči čemukoliv jinému. Mám pocit, že je to i kvůli nějaké senzitivitě a jestliže jsem to několikrát v životě drobně porušil, tak následky byly dosti otřesné. Takže já opravdu si vystačím prostě s pivem nebo s vínem a mám to rád, mám to velmi rád. A v té době jsem 8 let abstinoval, protože v roce 92 jsem se opil tak, že jsem před Akropolí si loktem vymlátil přední sklo u auta a chtěl jsem hned ráno odletět do Nepálu. A tehdy jsem si řekl, že prostě, že nebudu pít. Že jsem se opil, bylo to s Magorem Jirousem, který se mnou hrál přetlačovanou na pupek v té Akropoli. Ale vyhrával, protože ho měl větší. A to už pro mě, to byl ten začátek 90. let a tam to pití, já nebyl alkoholik. To ne, ale já jsem vždycky, já všechno dělám na doraz. Takže mě ta sklenka přirostla k ruce a jsem to obracel prostě, dokud ruka vládla. Generální linie. Povzbuzen touto poznámkou, přece jenom vám odvyprávím průběh té noci. Jak jsem se prvé pozastavil, tak jsem vyhodnocoval, nakolik mám tuhle historku dát. Protože už cítím, že bych se rád jako dostal k tomu duchovnu, ale... Představte si, 4 hodiny ráno, zaparkovaný auto s vymlákseným čelním sklem a tam takhle sedí člověk, Igor. Bylo to na rohu u Žižkovské nemocnice. Ten vrátný mě viděl a zavolal policajty. Ale upozorňuji, že to pořád ještě byla ta raná 90. léta, kdy policisti měli jakési stigma komunistického hříchu a byli, jako dalo se s nima lecos. Ať už finančně nebo ukecáním. A za chvilku se tam objevila hlídka a říkali, pane, já jsem měl vyplej motor a seděl jsem a říkali, pane řidiči, co se děje? Já jsem říkal, neděje se nic, ale je mi strašně smutno. Říkali, z čeho vám smutno? Říkal, ze života. Ráno odletím do Nepálu. Oni mě tak jako pozorovali a říkali, a vy hodláte odjet? A říkal, ano. A já jsem měl asi 3 promile. A oni říkali, a oni byli hrozně hodní a říkali, pane řidiči, my máme pro vás takovej návrh. Pojďte s náma, tadyhle je RIAPS na rohu, jednotka první psychiatrické pomoci. Jestli je vám smutno, oni vám pomůžou. Já jsem říkal, to nemá smysl. A oni říkali, tak to zkusme. Já to zkusím, ale říkám vám, že to nemá cenu. A oni říkali, a zkusí, říkali, jo, tak jo. Tak já jsem tím velmi to vžil, takový přátelský, já jsem si sedl do toho auta. My jsme dojeli z té Akropole, to je, já nevím, kilometr tam na rohu, tý Olšanský, možná, myslím, že je to tam doteď. Zazvonili jsme 4 ráno, otevřela psychiatrička, viděla nás 3 v uniformě a já, říkala, rozumím, pojďte dál. Říkala, pánové, co se děje? A já říkám, paní psychiatričko, máme problém. Prosím vás, tady pánům se udělalo strašně smutno. A ona te pokejvala hlavou, otočila se na ně a říkala, pánové, tak povídejte. A já jsem se na ní podíval a říkal jsem, tak má to cenu? A oni řekli, nemají to cenu. Takže jsme se opravdu na patě otočili. Oni mě dovezli k tomu autu a řekli, pane řidiči, udělejte pro nás jedinou věc. Nejezděte dřív, než zmizíme tamhle za tím rohem. Ta historka je od A do Z kompletně pravdivá. A já jsem, prosím vás, dojel domů s boží pomocí a na 8 let jsem zastavil alkohol. Představil jsem si zdymadlo. Já jsem takhle spustil zdymadlo a neprotekla kapka. A pak jsem měl ještě další pomoc, že jsem si řekl, že alkohol je kolomas. Protože když normálně nepijete, tak řešíte, no ale tak jsou ty narozeniny, nebo tak třeba jedno, nebo je horko. Nebo jsem třeba jeden čas i zkoušel, že nebudu pít v Praze. Že vždycky jenom si dám mimo Prahu. Ale to zase by byly výjezdy, že jo? Jako programový.
potom tenhle ten, jako já vám, ona je to jakoby veselá historka, ale zároveň je to otřesná historka. A já pořád jako ještě bych chtěl připomenout, že furt jsem měl pocit, že jsem ten Fellini, jo. Že jako furt ještě bych se neměl zničit, že mám ty úkoly, jo. Takže tohle pro mě byla tak strašná historka, že já jsem opravdu si představil, že alkohol je kolomas. A teď položím jednoduchou otázku. Řešíme nebo neřešíme, jestli si dáme kolomas? A dáme si trochu kolomazy? Nebo si dáme jenom mimo Prahu? A ne, kolomas se nepije. A mě opravdu pomohla kolomas. Kolomas je, to je pravděpodobně taková ta hustá, nechutná olejová tekutina, jíž se mažou koleje a kola u tramvají a u vlaku. A představuji si, že pak už jsou v tom ty saze a že to houstne, pak se to asi musí začas vyměnit. Takže jako já jsem, přátelé, se 8 let nenapil. A když jsem tu dostal tu nabídku do té Amazonie, tak já jsem byl 8 let čistý. Měl jsem 8 let jakoby čistý aparát. Některý kamarádi mi říkali, že proto jsem nenatočil ten celovečerní film, protože mezi tím jsem jakoby dával granty a snažil jsem se v těch 90. letech. Měl jsem scénáře různý, ale prostě nějak ta ruka osudu mě vedla k tomu, abych nedokončil naplno tu filmařskou kariéru. A mezi tím jsem odjel do Indie koncem 90. let. Natočil jsem Cestu do Indie, která měla velký úspěch v televizi. Tibet Dalai Lama poselství. Různý takovýhle věci. Málo doceněný a nepromítaný skutečný svět s otazníkem. Je to na internetu. To byl první duchovní dvojdokument s Milanem Calápkem v Ázii. Toho já si vážím skoro nejvíc. Ale on byl pro lidi nesrozumitelný a proto jsem v té cestě do Indie potom to udělal jakoby takový lidovější. I tím, že tam byl ten Petr Čtvrtníček s náma a tak dále, tak vlastně ta cesta do Indie. A do dneška vlastně po těch 20 letech některý lidi říkají díky za cestu do Indie. Takže to byla velká radost. Takže já jsem jakoby točil, ale už se i v té tvorbě začalo objevovat to duchovní téma. Ale, jak jsem řekl, byl bratře, posaď se. A měl jsem tam prostě tyhle ty vlnovky. No. Říká se, že ayahuasca vás volá. Říká se, že když prostě slyšíte ten termín, nebo je ve vaší přítomnosti vysloveno, jako ať už nabídka, ona se dokonce v té naší linii se takzvaně nenabízí. Tam se o tom řekne a vždycky se čeká, až si ten člověk požádá, neboť už má zareagovat jakoby na to informační pole, který okamžitě se rozteče, okamžitě, to jsem zjistil až později, že existuje nějaký prostě univerzální, inteligentní pole, že ty informace tečou zase ještě úplně jinak a neustále a vším a v milionech jednotlivých vláken je teďko tady mezi námi v tom sále. A já, jakmile jsem o té ayahuasce slyšel, já jsem věděl, že do toho mám jít, ale upozornil, že jsem jako neměl žádný zážitky změněného stavu vědomí a jenom jsem znal alkohol. A oni řekli, odlítáme do pralesa asi za měsíc a půl a do té doby se na jednom místě, já mi to v té linii je takové celkem přísné, tak já řeknu někde v Evropě, takže jsem se dostal na místo, že si to poprvé vyzkouším. A jsem tam, přátelé, přijel, bylo to v přírodě, taková bývalá stodola. Já jsem se toho, přátelé, napil a změnil se svět. Já jsem opravdu a teďko já nevím, citlivější z vás, neexistuje tehdy. Teď se to tady děje. Teď se ten svět se mění zároveň teď. Bratr se teď poškrábal a tady máš spojení, citlivější už toto. Já jsem prostě uviděl aura kolem lidí, uviděl jsem život těch kamenů, uviděl jsem to pulzování, udělal jsem takhle a viděl jsem to všechno, o čem jsem těch 10 let čet. A teď jsem začal, a teď jsem byl úplně z toho hotový. Říkal jsem si, ten duchovní svět je skutečný, to je pravda, ale hlavně ty věmy byly tak silné a tak autentické, že jsem rovnou cítil, že to není záležitost mého mozku. Že to negeneruju já. Protože bohužel nemám tu genialitu, abych vygeneroval tu sílu, která se mi objevuje. Takže, přátelé, já jsem strávil, my tomu říkáme práce, trabalio.
portugalskou brazilštinou, brazilskou portugalštinou, trabalio, práce, to je taky moc hezký. V té naší linii se chodí na práci, protože to je hrozná makačka. A já jsem měl nádhernou práci. Na mě to bylo hodný. Mě to takhle rozevřelo, ten vějíř toho poznání. A oni mě strašili, upozorňovali. Musíš 3 dny bez alkoholu, 3 dny bez sexu a může to být ostrý, může to být tvrdý. Pořád se bavíme o nějakém zhruba roku 2000. Já jsem to všechno pečlivě dodržel a opravdu prostě jsem tím prošel. Říkal jsem si, wow, to je fantastický, umím to s tím, umím to zvládat. Takže jsem potvrdil letenku, zakoupil jsem letenku, zaplatil jsem to a ještě do odletu se měla konat jedna práce. A já už jsem byl mistr světa, už jsem věděl, že to zvládám. Tak před tou prací jsem si dal menší formu Igorova intelektuálního trojboje. A šel jsem tam víceméně úplně vyprahlej s tím, že jsem jakože já vím, že tohle zvládám. Přátelé, to byla velká celonoční práce, kdy docházelo asi k 3., 4. pití, kdy se zpívalo velké hinário toho zakladatele mestre Irinea. A já jsem tam jako skopaný čokl ležel v rohu a kňučel jsem a vil jsem bolestí, hrůzou, zvracením a dostal jsem strašně přes držku. A tady mi bylo a zpětně musím říct, že mě fascinuje ta genialita, s níž se mnou ta inteligence zacházela. Neboť ona mě nejdřív ukázala svou laskavou tvář, ona mi ukázala svůj potenciál, ona mi ukázala možnost těch otevřených dveří do duchovního světa. A na základě čeho já jsem koupil letenku. A tím se mi otevřelo vlastně to všechno, v důsledku čehož třeba i existuje ten kanál Goša a všechny ty další věci. Ale na té druhé seanci mi ukázala svou dominanci. To, že to je, ač je to neuvěřitelný, že to je vlastně jakýsi kalíšek čehosi, že to sama udělá něco, co absolutně nemáte šanci řídit, zvládat a dalo mi to velkou lekci pokory. Myslím si, že kdyby to bylo prohozený, ty dva průběhy, tak asi bych to vůbec ani nekoupil, tu letenku. Ale bylo to takhle. Takže jsem odjel do té Amazonie a já jsem o tomhle hodně mluvil a jsou i na internetu různý už jako videa o tom. Takže já to řeknu velmi v krátkosti. My jsme přijeli do vesnice Mápia. Tu poslední fázi cesty jsme jeli na takových kánojích. Takže asi 48 hodin jsme prostě jeli na kánojích těma říčkama Igarapé a pamatuju si na ten monotónní zvuk toho motoru, té loďky, který už sám o sobě navozoval změněný stav vědomí. Já jsem pak už jako koukal a najednou jsem tam uviděl nějaký bytosti, jo, najednou i jako na břehu, nebo jsem uviděl ptákokvětina, která se takhle jako sklonila a napila se. Začal jsem už jakoby vidět, že toho je víc. A začal jsem tam poprvé chápat, o čem jsem dneska naprosto přesvědčen, že je mnoho realit vedle sebe a ty reality jsou jakoby souběžně zabydleny. A zase nutno říci, že dávní lidé s tím pracovali, měli ten přírodní smysl otevřený a že my jsme nějakým způsobem v rámci cyklu vývoje ve fázi toho materialismu. A tohle všechno se tam tomu Igorovi začalo, a promiňte, já musím mluvit o něm v téhle třetí osobě. Jednou mi to někdo vytkl, že je to projev ega. Opravdu prosím, nikoliv. Je to příběh Igora, který já když vyprávím, tak já ho vnímám a lépe mi pomáhá pochopit i jako co vlastně se to děje. Co se to dělo? Takže já jsem šel na první práci, měl jsem sevřený půlky, velký, dřevěný, krásný. Třeba zná někdo tuto linii Santo Daime? Protože ta, vím, že už je mnoho zkušeností, ale většinou je to s těma ayahuasqueros a spíše jakoby v té peruánské nebo jiný jihoamerický linii. Ten základní rozdíl je ten, já jsem nikdy s žádným ayahuasqueros nebyl, ale vím, že tam se zpívají ty jednotlivé písně, je to více individuální a tak dále. Zatímco u nás je to církev.
fardádos, uniformovaný. A je to opravdu prostě jako, je to tvorba jakýsi boží armády, kdy vy jste vlastně v kostele, napijete se, je tam velmi jako ochranný modlitby, Otče náš, zdrávás, je tam velmi silná, je tam hodně silná přítomnost Ježíše Krista, Panny Marie, a co mě překvapilo, poprvé v životě obrovský akcent na Jana Křtitele, San João, to jsem nevěděl, že to je takhle tam pro ně důležitý, řeka Jordán. A teď prosím vás, přátelé, jsme byli v tom krásném dřevěném šesticípém kostele, ty cípy byly jako otevřené, byly to verandy, které už pustily jakoby přímo do pralesa. A já jsem jako, takže já mám takový ten pozorovací tém, mám silný prožitek, tak já jsem to všechno hodně jako pozoroval. A teď jsme se už začali řadit jakoby do těch front, bylo to rozděleno po sekcích. Tam jsou jako muži, střední věk, pak jsou tam panici, dívky panicky, pak jsou tam jako padríňo a madríni. Madríni, to jsou jakoby ty to vedou, pušadorky, ty pak zpívají ty hlavní hlasy a držej tu linii, že někdy tam jde energie dolů, je to někdy těžký. A pak jsou tam ty pušadorky, který držej ten zpěv a vám to strašně pomáhá v tom děnějném stavu vědomí, že vlastně držíte, jdete potom, furt máte tu šanci stoupat vzhůru, točit se nahoru. Ještě se k tomu vrátím. A teďko já jsem vlastně pozoroval, že se tvoří ty fronty u těch dřevěných okének na ten nápoj. A tam byl takový jeden okamžik, kdy já jsem si všimnul, že na té ženské straně si tam stoupají těhotné ženy. A že si tam stoupají s malejma dětma. A ta fronta byla dlouhá, protože nás tam bylo 120 v tom kostele. To byl takzvaný zimní festival, kdy tam z celého světa přijížděli lidi. Takže já jsem měl šanci pozorovat u toho ženského okénka, že ty ženy těhotné to pijou a že to dávají malinko pít těm dětem. A tehdy jsem si řekl, Igore, nebuď sráb, věř tomu, odezdej se. Protože přece matka má základní instinkt jako sebezáchovy a vůči tomu dítěti. A bylo to, jak jsem si řekl, do prdele, když oni to dávají těm dětem, tak to prostě dáš. Takže na mě přišla řada. Já už jsem to znal z toho Česka dvakrát. No a začala, přátelé, nějaká, zase to trošku jako drama, udělám dramatický oblouk, jako kdyby nějaká nová prostě etapa mýho života. Já jsem se napil, po 20 minutách je zhruba ten nástup, se to otevřelo. Celý ten kostel se změnil v jakousi jako kosmickou loď. My jsme prostě začali komunikovat s nějakýma jakoby duchovníma bytostma. Já jsem zjistil, že jsem, jako oni mi pak řekli, že jsem aparelio, médium, že patřím těm lidem, kteří jako mají tu zvýšenou jakoby citlivost, což neříkám, jako, že to je něco výjimečného, jenom že ten můj aparát fungoval tímto způsobem. Dobré je říci, že mám odpozorováno a říká se, že ta ayahuasca s každým pracuje trošku jinak. S někým to pracuje opravdu až jakoby terapeuticky, s někým mysticky, někomu to, někým léčitelsky, s někým fyziologicky. Byl tam třeba kluk, který chodil pravidelně kakat, protože prostě spodem těma střevama se čistil. Ale, a vím, že jsem nebyl sám, byli jsme tam určitá taková skupina, pár kluků, se kterýma jsme se pak scházeli a říkali jsme si ty neuvěřitelné vize a zážitky, které jsme viděli. Ale prosím vás, nechci, aby to znělo fantasticky. Dokonce tam existuje takové pravidlo, že se to moc nemá vyprávět, co jsi zažil, protože tím determinuješ jakoby třeba toho bratra nebo sestru, který si má prožít to své. Takže já to říkám teď tady, ale tam jako všichni říkali, já jsem se tam hodně učil, protože jsem byl i v řeči takový invazivní. A já jsem třeba mluvil, říkali, oni takhle po odstoupě řekli, takhle to máš ty. Aha, dobrý. Jo. Pak jsem se tam hodně učil od těch zkušenějších. A ta ayahuasca se mnou pracovala tak, že zpočátku, jako kdyby mě mrskla do nějakého rychlovýtahu, který má 1000 pater, ale já jsem nikdy nevěděl, v kterém patře zastavím. Takže mě to někam jako vyjelo a já jsem se ocitl v nějakém světě. Sluší se říci, že kromě světů duchovních a duchovních bytostí, které se objevovaly, tak mému obrovskému překvapení se tam začaly objevovat mimozemšťani a mimozemské civilizace. A chtěl bych říci,
že před tímto zážitkem jsem patřil těm, kteří se spíše smáli. Bohužel musím jmenovat jistého vašeho oblíbeného přednášejícího, pana Bendu. I pro mě, jako tehdy, to bylo spíš jako k smíchu. A já jsem říkal, já jsem vedl takový duchovní jakoby dialog a říkal jsem, co to vidím? Já, jako mě to vůbec nezajímá, ty mimozemšťani, já jsem tady kvůli Pánu Bohu. Já chci poznat světlo. Já chci nejkratší cestou se dostat k Bohu. A teď se jakoby, to si říkáte vy, protože potřebujete ten tlumoč, musíte mít tlumočníka. Jo, ta mysl vám tlumočí ty věmy. Vy to nějak chytáte a pak si to musíte přeložit. Takže ten překlad zněl. Tohle je na cestě k Bohu. Ty, když půjdeš k Bohu, jako když jdeš na houby, musíš projít jako lesem. Tak já jsem jenom začal, jsem to řekl ve velké zkratce, a myslím, že mi rozumíte, nebo chtěl bych věřit. Ten vtip byl v tom, že já jsem začal zjišťovat, že existuje neobyčejná zabydlenost vesmíru a že to jakoby ta naše lidská představa, že ten život se jako vygeneroval tady v nějaký kaluži vody nebo v pravěkém oceánu a že to pak jako vylezlo na tu, že to je všechno úplně jinak, že to je všechno současně, že to je všechno naráz a že vlastně ten neuvěřitelný dar života je jakási nekončící a vše prostupující síla, která ze své podstaty a z podstaty božího nebo tvůrčího záměru má obrovskou tendenci projevovat se, animovat se, sebe samu a využívá k tomu trysky, myriády různých projevů života v mnoha vesmírech, v mnoha realitách a to způsobem takovým, že vlastně vás to přivede k obrovským dojetí, k obrovskému úžasu. A ta ayahuasca mi postupně začala ukazovat tu absolutní nezměrnost božího díla. A přiváděla mě k obrovský úctě, k obrovskému respektu. Ale to, co na tom bylo zvláštní, že na jednu stranu jsem tam viděl jakoby tu absolutní nicotnost toho Igora vůči tomu obrovskému multikosmickému dílu, ale zároveň jsem tam vlastně uviděl jakoby tu boží lásku, která si dala práci v rámci celého toho vesmíru s mým vlasem, s mým nechtem, s mou mikrodebkou, s mým prdem, že vlastně jsem jako, že jsem právoplatnou součástí celého božího stvoření. A teď jsem v tomto jsem v sobě jakoby ukotvoval. Sluší se říci, že v jednu chvíli vlastně, a zase vím, že hovořím o věcech, kteří jste mnozí v nějakým podobným způsobu zažili. A možná jste zažili i to, ale já to budu říkat za sebe. V jednu chvilku jsem věděl, že se mohu kamkoliv podívat, že se mohu na cokoliv tázat a přicházely všechny možné odpovědi. Na všechno. Já jsem se ptal a říkal jsem, kde končí hranice poznání? A bylo mi odpovězeno, tím se, Igore, vůbec netrap. Ty se zabývej tím rozšiřováním toho svého vědomí. Já jsem se naučil vzít to svoje vědomí a já jsem ho rozlil, to těsto vědomí jsem rozlil jako francouzskou palačinku. Jsem si všimnul, že čím tenčí bude to vědomí, tím do širších jakoby dálav toho vesmíru zasáhnu a tím větší jakoby pestrost toho života a té tvorby boží vlastně jakoby obsáhnu. A v tuhle chvíli se začaly objevovat prvky mesianismu. Protože vás to začne volizovat. A začnete si říkat, ty musíš být výjimečnej. Ty musíš být výjimečnej. Ty až přijedeš, se vrátíš do Prahy, to na tobě musí být vidět, že všechno víš. Tebe udělají nějakým bosem nebo prezidentem. Ty budeš tak svítat. A teď, přátelé, musím říct, že jsem musel doslova povolat veškerou kapacitu pokory, abych to zase takhle jakoby vrátil do toho Igora. A pochopil jsem, že to není výjimečný. Že ten dár je ve skutečnosti ještě větší. A větší je tím, že to není jenom moje. Že to není Igorova výjimečnost. Že to je dostupný všem lidským bytostem a nejen dostupný, že jim je to dáno do vínku.
a že, teď, že už jsme vytvořený tak, že máme potenciál celého tohoto pochopení. A že záleží jenom na mě, na mý práci, na mým myšlenkovým a duchovním postupu, kolik z toho dokážu v tomto životě použít. Takže se to vlastně takhle jsem to jakoby zabalil, zase jsem si to jakoby vzal a spokornil jsem se. Ale teď jsem to vyjádřil tenhle proces jenom krátce, ale byl to jeden z velmi důležitých procesů, od kteréž to doby vím, že není nemožné se zbláznit. Mám pochopení pro člověka, který mu takzvaně jebne. Bohužel jsme měli takhle úžasného kluka, kameramana Miloše Kabila na FAMU, který po nějaký prostě látce zmíněného vědomí začal tvrdit, že je Kristus a nakonec se oběsil. A maminka ho našla ve špajzu. To doufáme byl smích k tomuhle. Děkuju. A já jsem s tím seděl. On mě jednou řekl, že mi zaplatí striptease a půjdeme do... To nebyl bordel. Půjdeme do nějakého, jako, kde se budeme koukat na nahé tančící ženy, protože on mi chce vysvětlit, že Kristus je ve všem. Já jsem říkal tehdy, Miloši, já vím, že Kristus je ve všem, ale je strašně důležitý, abys neměl pocit, že je jenom v tobě. Jako máš absolutně pravdu, že jsi ho objevil, že je v tobě, ale neměj ten mesianismus. Ale tam se to rozjelo, tam prostě to už pak opravdu, to už bylo do diagnózy. Stalo se. Takže chci říci, možná ještě se teďko, abych to neskončilo takhle smutně, tahle partie. Ještě jsem pak četl a slyšel a říká se, že existuje někdy speciální jako domluva duše a Boha, že dokonce i ta sebevražda za určitých okolností nemusí mít nutně tak tragické duchovní následky. A zase to neříkám proto, abych umilostňoval sebevraždu. To se mi naopak tam jevilo v těch duchovních pracech jako největší, jeden z největších hříchů, zabití a sebevražda, neboť sebevraždou vememe svůj život a takhle ho stvořiteli hodíme pod nohy. Spíše bych chtěl říci, že když to někdy někdo z našich blízkých nebo víme o někom, tak prostě pomodleme se za něj a prosme a věřme, že, on, že této duši se dostává té milosti nějakého zvláštního božího pochopení. Takže tímhle způsobem tam přicházela lekce za lekcí. Objevovaly se duchovní bytosti. Viděl jsem anděly, viděl jsem archanděly. Stal se v okamžik, že jsem ucítil, že obrovská duchovní bytost mě drží za ruku. Prosím vás, dostával jsem se na dětství, dostával jsem se do bolestí svého dětství. Znovu se mi tam objevovaly ty pocity opuštěnosti, smutku. Zažil jsem nejzajímavější, nejlepší, nejúžasnější věci, které, kdybych, přátelé, je neprožil, tak bych si myslel, že je mi souzeno v tomto životě u nich pouze číst ku příkladu v knihách Carlose Castanedy. A já jsem prostě to tam prožíval. Byly to 2 měsíce. Existence duchovního světa, existence minulých životů, vše ahoj, bratře. Právě jsme u minulých životů. Ano, ano, všimnám si. A což je ale taky klam, protože se všechno odehrává v jednotě a v současnosti. Tím se pomaličku chýlil ke konci ten první pobyt. Já jsem se pak vrátil do Česka. Já jsem o tom každému neustále vyprávěl. Já jsem si vykašlal na daně. Na tvorbu. Pořád to byly ty šťastný 90. léta, jo. To všechno bylo ještě leda co smožný. Mě volala paní z daňovýho na Praze 7, říkala, pane Chaun, vy jste 4 roky neodevzdal daňový přiznání. Oni mě vyhodí, já vás na kolenou prosím. Oni mě podezřívají, že s váma chodím. Oni nechápou, že jsem vás ještě jako... Prosím vás, tak já jsem pak vzal ty igelitky a donese mi nějaký daňový účetní, ona zamkla a řekla, že mě nepustí dřív, než to probereme. Prosím vás, dneska už několik let mám všechny tyhle věci v pořádku. Já jsem tehdy chtěl létat a tím se už dostáváme zase trošinku jakoby dál v tom vyprávění, v tom poznání. Fascinace duchovním světem byla pro mě tak obrovská,
že jsem vlastně měl tendenci opovrhovat onou základní existencí Igora. Mě nebavil výkon obyčejného života. Já jsem měl, jednou se mi kamarádka podívala, teď nevím, tehdy do mobilu a viděla, ty máš 1500 neodpovězených e-mailů. Já jsem říkal, no a co? Já jsem na to kašlal. Na potkání jsem mluvil o duchovnu. A pak se pomaličku to začalo měnit. A já jsem pochopil velice bolestivou věc, přátelé, že ta ayahuasca a všechny ty velké duchovní techniky a technologie a nástroje, a teď řeknu to úplně nejdůležitější, to za vás neudělají. Že vám můžou fantasticky pomoct. Můžou vám ukázat úžasné věci. Můžou vám ukázat souvislosti. Můžou vám potvrdit existenci duchovního světa. Můžou vám dát motivaci. Můžou vám nabídnout, abyste se vnitřně stali rytířem světla. Abyste se skutečně rozhodli, na kterou stranu se chcete vědomě připojit. Ale neudělají to za vás. Ty skutečné sračky z vás nevymetou. To musíte sami. Musíme sami. A to je proces na celý život. A je to dokonce pravděpodobně proces na hodně životů. Takže docházel jsem k dalšímu poznání, že mám zase kultivovat pokoru. A že já, který jsem vždycky říkal, proč nemám křídla, já chci létat. Mně je málo země. Já chci lítat, já chci s andělama sdílet ty velké duchovní pravdy. Tak já jsem pak pochopil, že mám ty plosky, abych prostě ploskal po té matce zemi. A když se mě pak jako někdo ptal, na co jsem přišel, tak jsem říkal, hele bratře, já když jako bych to měl shrnout, tak moje duchovní poznání je, že mám jít přezutý zimní nebo letní pneumatiky podle sezóny, že mám jít zaplacený DPH, jsem-li plátcem, a v rámci možností odpovídat na SMSky a e-maily a dávat tím jako respekt tomu, kdo mi psal, ty energie. Je to samozřejmě obrovská nadsázka. Ale musím vám říct, že až po asi 18 letech, pak už řídčejšího, avšak stále kontaktu s tím Santo Daimí, a po asi 150 rituálech změněného vědomí v rámci té církve, i při druhé cestě do Brazílie, v Holandsku, v Evropě a na jiných místech, tak mně se teprve poslední nějakou dobu začíná takzvaně integrovat Igora. Já skutečně teď i s váma bych tady teď chtěl sdílet jakoby nějakou radost. Radost jakoby z existence. A sdílím to tady s váma, už jsem to řekl na začátku, jako s lidma. O nichž vím, že o svých životech taky velmi intenzivně přemýšlíte. A že tady je relativně vysoké, průměrné, tedy nějaký koeficient IQ. A že jsou tady lidi prostě citliví a lidi úspěšní. A že je mi jakoby radostí, že s váma ten můj svým způsobem zvláštní, ale zároveň vlastně úplně obyčejný životní příběh můžu sdílet. A že to vyústění toho příběhu je velmi pozitivní. Já jsem jakoby opravil statek na Vysočině, mám tam krásnou zahradu, kterou jsem laicky dělal tak, že jsem sázel všechno vedle všeho. A teď se divějí i zahradníci, protože tam furt něco kvete a tak se to krásně to prorostlo a fakt je to hezký. A já jsem vždycky buď trpěl, buď jsem seděl u počítače a bylo mi líto, že nejsem na té zahradě. Nebo jsem byl na Vysočině a bylo mi líto, že nejsem v Praze. Nebo jsem byl v Praze a pukalo mi srdce, že už kvetou rododendrony a že to nevidím a že liák sleje květy. Přátelé, já poslední dobou, a musím říct, že mi k tomu pomohla i tato zvláštní koronavirová doba, tato ve mně zesílila, u mě došlo ke sklidnění. Došlo ke mně konečně k jakési integraci všeho. A řeknu další věc. Mně se poprvé v poslední době daří, alespoň v jakýchsi zákmitech, vnímat jednotu. Uvědomit. Já třeba například, a jsem si řešil trošičku takový vnitřní vztah vůči Jaroslavu Duškovi, který ho obdivuju, který má mnoho jako úžasných povídání,
A trošku mě sralo, že dokud jsem byl režisér, tak si se mnou povídal a třeba mi volal, jakože má nějaký polský investor, jestli něco neuděláme, dokonce jsem s ním natočil dokument Operace Hokej dobře, on byl libretista té opery o úspěchu českých hokejistů v Naganu, neuvěřitelné dílo, opravdu to měla opera v Národním divadle. Ale když jsem se stal jakoby tím, když jsem vlastně přišel na tu, víc už teďko na tuhle práci, on mi nikdy nepřijal pozvání a mrzelo mě to. A já jsem jako, a navíc ještě mu závidím, že on udělá povídání a má to 100 tisíc, 200 tisíc, 300 tisíc zhlédnutí. A ta moje povídání, ale já to teda zase nahrazuju mnohostí, dělám jich hodně, ale některá ta videa mají třeba jenom 5 tisíc. Já si teď samozřejmě uvědomuju imbecilitu tohoto myšlenkového pochodu. A samozřejmě vím, že se to dostane k tomu, ke komu se to má dostat, takže je to naprosto v pořádku. A navíc, že ten Jarda udělal obrovskou práci 4 dohodama, 5. dohodou, že on opravdu se mu povedlo v té společnosti nějak posunout ten mantinel toho, co je pro lidi přijatelný, pro ty takzvaný normální lidi. Ale trochu mě sral. A pak mi jako v rámci té jednoty najednou na mě jako kdyby promluvil pán Bůh. Já jsem se s tím teďko viděl, já jsem točil s Williamem Poltykovičem, oni měli minulý týden besedu v městské knihovně po tom premiéře toho filmu Zrcadlení tmy, mimochodem ten film je zdařilej, doporučuju. A já jsem tam šel s tím, že ho budu milovat. A fakt jsem nějak, já myslím, že on by se divil, ale myslím, že by se nedivil. A já jsem tam šel, že není žádný problém a pak jsem tam i položil otázku poněkud, a myslím si, že jsme to vyřešili. Ale chci vám říct, že když jsem se tak na to jako vnitřně ladil, a takových příkladů je mnoho, tenhle ten jsem vybral, protože Jardu znáte a víte, o koho se jedná, tak se jako ozval hlas, jako který by řekl, ty seš Jarda, já Bůh, jednou hovořím ústy Jardy a jindy hovořím ústy tvými. A pak hovořím ústy toho a onoho. A najednou, jakoby, to vlastně, nejde to udržet pořád, ale jako lze, jakoby najednou vidět, že jsou to jako prsty téže ruky, že jsou to lístky téhož stromu a že vlastně žijeme v obrovské iluzi individuality. A že vlastně, protože jsem věčný optimista a mám vizi příští lepší budoucnosti lidstva, tak jsem hluboce přesvědčený, že teď tady hovoříme o nějakém příštím typu společnosti, kde se spolu bude hovořit přímo, bez jakoby vedlejších myšlenek, kdy my lidé si uvidíme do karet, kdy spolu budeme, kdy už nebudeme hrát hry, protože to nebude třeba. A zase dám praktický příklad. Měl jsem dneska 2 telefonáty po sobě s lidmi, kteří byli těsně po velmi intenzivní duchovní práci. Jeden byl 7-násobný mistr republiky v karate a druhý byl můj kamarád, výtvarník Honza. A s oběma jsem mluvil a to prosím vás bylo tak neuvěřitelně krásný povídání, kdy ty mužské duše bez jakékoliv hry si prostě věřili, komunikovali spolu. A vy jste věděli, přátelé, že můžete říct cokoliv, že budete přijati, že nebudete podezříváni z vedlejšího úmyslu, že vy nemáte žádný vedlejší úmysl. Takže všechno, co jsem zažil, mě vede k velkému optimismu. Řekl bych dokonce k programovému optimismu, protože jsem zároveň přijal, že si sám programuji svůj svět. V mém světě třetí světová nenastane. A když nastane, tak zase, dobře, tak to mělo být, a zase to nějak dám. V mém světě nebudu mít rakovinu. V mém světě, můžeme teď jmenovat, nebude druhá vlna. Nebude. Ale zase ještě. Tohle můžete buď říci takzvaně retoricky, to je taky v pořádku, anebo to můžete říci s tím hlubokým vnitřním prožitkem jednoty. Ale prosím vás, aby to tady neznělo moc jako nadneseně, mně se to daří jenom na mikrosekundy. Ale i ty mikrosekundy mají obrovskou hodnotu. A proč na mikrosekundy? Protože nemáme ještě vynutí. Jo? My jsme svým způsobem stroje. A ta kapacita
toho vědomí, to, jak ho běžně používáme, je nakalibrována na nějaký typ vnímání. Proto vlastně nevnímáme za běžných okolností duchovní svět, duchovní bytosti, průvodce, mimozemšťany, minulé životy, alternativní světy, které nás prorůstají, protože by se nám cvaklo, protože by jsme se zbláznili. Ale když je to řízené, když na tom pracujeme, tak se i jakoby tady, jako lidská bytost, můžeme začít propracovávat k zákmitům vědomí jednoty. Vlastně to říkám proto, abych nám všem, ale i sobě, Igorovi, dodal jakoby sílu, inspiraci, abych jako připomněl nám všem, co to je být lidskou bytostí, že to je obrovský dar, že to je jako zázrak v rámci celého kosmu, že to je zároveň velice bolavá věc, zvlášť pro nás, kteří jsme nadáni nejen talenty, ale i citlivostí, nejen pracovitostí, ale i pochybnostmi a tak dále a tak dále. Ale že to je prostě něco naprosto jedinečného. A vy možná znáte, jo, z těch duchovních knih, jak se píše, že prý duchovní bytosti svým způsobem závidějí duši, která se oblékne do lidského těla, protože právě v člověku lze údajně zažít v rámci celého kosmu velice specifický poznání. Takže bych tak nějak jako na závěr tohoto krátkého úvodu vám jako chtěl říct, že jsem prostě Igor, že na rozdíl od toho, co jste si možná někteří trochu a Jakub hodně mysleli, že už mi cáklo a že jsem jenom v nějakých mystických kruzích, tak vám chci říct, že jsem úplně normálně na zemi, že ten život hrozně love, že se i tady s bratrem už jsme taky popili jednou, také to stálo za to, že to prostě mám strašně rád, že mám pořád jako pochybnosti. Zároveň někde hluboko vevnitř jsem se rozhodl a nazvat, já jsem jednou měl odvahu nazvat se rytířem světla. Samozřejmě jsem tam uviděl i jakoby minulé životy, protože tam jsem, já tam mám linii i těch rytířů a bojovníků, i těch duchovních těch, ale vidím tam to máchání mečem a tu cákající krev, ale zase máme to všichni. To je součást lidské výbavy. Takže vede mě to k jakési pokoře vlastně vůči životu jako takovému. Ještě jsem se teďko bavil nedávno s kamarádkou a říkali jsme si, že vlastně máme tendenci říkat, ten život je skvělej, akorát nám vadí ta jeho bolest, ty pochybnosti. A najednou jako nám došlo a pojmenovali jsme si to, že to přece je ten život. To je ta součást. To není jako, že jsme lidi a navíc je bolest. To je, že jsme lidi, čehož součástí je bolest. A teď, ale, jo, a teď zase záleží, ale že nám je dána obrovská jakoby pomoc. Jednak to světlo, ta možnost toho napojení, kdo z nás to dokáže. Pak, že tady je samozřejmě učení úžasných bytostí, které už byly v lidských tělech a zanechali nám mistrovská učení, knihy, obrovské věci. A pak jsou tady ty duchovní bytosti. Vidím ve světě, v přírodě a v kosmu přítomnost tvůrčí boží ruky. Dal bych ten příměr třeba k Monalíze od Leonarda. Prosím vás, kdybychom vytvořili robota s generátorem náhodných pohybů štětcem, možná, že by matematik vypočítal, za kolik miliard let by vytvořil v rámci těch náhodných tahů tu Monalízu. Ale on ji vytvořil ten Leonardo. On ji vytvořil svým tvůrčím záměrem. Pochopil jsem, a tohle taky je prosím vás dost, pro mě hodně důležitý, že my jsme oslepeni zdánlivou mnohostí a pestrostí boží tvorby. Ale ve skutečnosti všechno, naše životy, svět, multisvěty, jsou vytvořeny podle několika základních, poměrně jednoduchých vzorců, kdy teprve jejich kombinace, pestrost a násobení vytváří zdání té mnohosti.
jsem přesvědčený, že každý z nás v jistém úplném smyslu napodobuje ten základní tvůrčí akt Boha, když pomyslí, když vygeneruje dobrou myšlenku, když pomůže druhému člověku. Jsem přesvědčený, že tak jako ten tvůrce generuje planety, galaxie, osobně jsem měl vize, že to dělá pomocí pokročilých civilizací. Existuje teorie, že měsíc je umělá kotva za účelem ukotvení rotace Země ETC, všech dalších neuvěřitelných pozitivních vlivů na matku Zemi. Všiml jsem si, že všechno je jinak a že moje mysl, přátelé, má být otevřená. Že je dobré být rebelem. Že je dobré neustále okopávat pilíře dosavadního poznání a mít otevřenou duši a být úžaslej. V důsledku toho vznikl kanál Goša, který je dneska relativně úspěšný. Potěšilo mě, že i některý z vás řekli, že se občas díváte a že jste něco viděli. Má to přes 70 000 odběratelů. Už mi to dneska i generuje nějaké finance. Existuje takové krásné pravidlo, že když dostatečně dlouho budete dělat něco, co máte rádi, co milujete, takže vám vesmír nakonec i pošle finance. Jde to jinak. Jseš nejblíž, tak náhodou mi to padlo na tebe. A že prostě, že máte vytrvat. Že každý z nás je nositelem svého osobního příběhu. Ještě další takovou velkou věcí bylo setkání s knihou Alchymista od Paula Coelha, kde jsem se poprvé setkal s termínem najít svůj příběh. Já jsem si uvědomil, přátelé, a teď už se opravdu blížím k závěru, že teď před váma stojí člověk, který našel svůj příběh, ale zaplatil za to. Já do dneška mám v sobě, a zase přiznávám to, díl bolesti za mou filmařskou kariéru. Mám ho v sobě. Vždycky je v životě něco za něco. Další věc je, že já jsem nezaložil rodinu a já vlastně žiju pořád jakoby naprosto svobodný život. Dostal jsem se, tedy myslím svobodný, že si můžu dělat, co chci. Mám absolutní plánování volného času, práce, přejezdů. Někdy mám pocit, že té svobody mám až příliš. Ale já sám sebe jsem dovedl jakoby do nějakého stavu svobody. A čekajte chvíličku, někdy se zcela výjimečně stane v tomhle prostředí. Dejte mi teď chvíličku, pardon. Souhlasili byste, že bychom, já vím, že je to tady poněkud nečekané, že bychom udělali takový náznak jako společného sklidnění, propojení, nechci to nazvat meditací. Myslím, že se tady objevila určitá taková pozitivní energie. Není to povinné. Kdo to ucítí, kdo mi teď důvěřuje, prosím vás, ničeho se neobávejte, jenom si srovnejte nožičky, srovnejte se trošku v těle, věřte mi. A dejte si nádech, výdech. Teď vás jenom děkuju, vážím si toho, děkuju. Teď tady nejde o Igor, já jsem zprostředkovatel. A já bych jenom chtěl tady vyslovit společně prosbu o pomoc. Chtěl bych poprosit pokornou prosbu o světlo, o sílu, o poznání, o to, ať máme každý schopnost nést svůj příběh, velkou úctu k našim specifikům, respekt, respekt ke svému zdraví, fyzickému i psychickému, pozornost. Znovu řeknu respekt. Ještě znovu, i když je tady zakouřeno, zkusme prosím nádech, výdech, jemně. Uvědomte si ty plíce, kdo to ucítí, narovnejte si záda. Narovnejte si to na chviličku. Malinko, zadrcněte si v tom. Ten příjem jde přes tu narovnanou páteř. Tak, výborně. Tohle, přátelé, můžeme kdykoliv a kdekoliv. I když to tak nevypadá, já si to dovolím nazvat posvátným okamžikem. To, co se... Prosím, tak to může vypadat.
prosím vás, přátelé, jedna z důležitých, takže já no se to jenom má jako zavřít, tak já, ahoj. Přátelé, já jenom to je zapotřebí uzavřít, tak já to jenom teďko symbolicky uzavírám, to, co se tady otevřelo, děkuju. A jenom, kdo to ještě ucítí, tak jenom dodechněme, v pořádku, ono si to zaslouží respekt, tak ať to tak. A teď řeknu děkuju, že samozřejmě ten vesmír má obrovský smysl pro humor. My jsme se o tom bavili. Co dělají ty koincidence, ty synchronicity. Takže samozřejmě, že věta už je to v posledním tažení. Berte to prosím vás jako zhodnocení z hůry, jo. Ale zároveň jako laskavé pohlazení. Takže já si myslím, že se to tak přirozeně překlinulo. A já myslím, že tím chtěl říct jako režisér nad tebou, že jsi v posledním tažení, jako poslední životní fázi. Před realizací. Ano. Přátelé, jestli někdo k tomu má nějakou otázku, jsem tady. A jinak znovu jenom řeknu, že si vážím toho, že si můžeme takhle popovídat. Jste pro mě specifické publikum, ale nakonec jsem prostě hovořil o tom, co cítím a pokud se vás to částečně trošku někde dotklo, tak budu moc rád. Tak jestli můžu mít otázky, Igor trošku se obával, jestli ta přednáška dopadná. Myslím, že byla přednáška o Igorovi vynikající. Tak aspoň teda za mě. Děkuju. A ty se zeptat, jestli tam zmínil, že po návratu z Brazílie si ucítil, že bys mohl být a měl být prezident. Tak jestli tahle ta touha třeba v tobě stále je, že prezident už brzo přijde. Václave. Jak to cítíš? Já jsem tady asi po třetí v životě. A při druhé, tuším, návštěvě jsme se tamhle opírali o bar a já v silně podroušeném stavu jsem řekl, že ti musím prozradit tajemství. Tady je určitá varianta, že budu prezidentem. Pamatuju si tehdy tvůj schovývavý pohled a myslím si, že při tvé bystrosti i na tento okamžik navazuješ. Já bych na ně nenavázal, když se na ně navázal ty, zmínil si tu Brazílii, já jsem to zahrál chytřejc, ale jak chceš, řekl jsem tuhle historku, ale já nečekám, že to bude tak nebo tam. Přátelé, tohle to je vážná věc a pravdou je, že při tom prvním pobytě v Amazonii měsíc se mnou ta látka, ta inteligence pracovala s tím, že mi neustále říkala, že budu prezidentem. Já jsem to odmítal a považoval jsem to za absolutní nesmysl. Pokračovalo to tak, že mi to řeklo, já vám to klidně povím, že první ten noc mám jet na Karlštejn do kaple svatého kříže a propojit se s patrony České země, že to mám, to je trošku dojemná věc. Připomnělo mi to jakoby existenci patronů, připomnělo mi to lásku všech těch, kteří milovali tuhle tu zemi a promiňte, tohle je pro mě silný, co teď říkám jako pro vlastence. Pak mi to přesně říkalo, že je třeba zavolat generály, obnovit v nich pocit jakoby bojovníků. Pak mi to řeklo přesně, že mám jít za učitelama, vysvětlit jim, jaký dar mají ve svých rukách, a sice duši a vědomí těch dětí. A učilo mě to krok za krokem. Musím vám velmi sebekriticky říci, že v současné, i když velice sleduju tu politiku, jakoby mě ten pánbů nebo ta vyšší síla vždycky strčila někam, abych byl vidět. To znamená, že jsem byl v tom listopadu 89 na té tribuně, že jsem o 10 let později napsal děkujeme, odejděte, a pak vlastně byla poměrně velká akce, že se mi i díky tomu podařilo oslovit některé lidi potom s tím duchovním poznáním. Tak musím říci, že sebekriticky současný Igor nemá osobnostní kapacitu tohle ustát. Ustál bych to, přemýšlel jsem o tom, dokonce si myslím, že bych přes tu Gošu byl schopen sehnat těch 50 000 podpisů, ale nemám osobnostní kapacitu vydržet ten tlak, který by to obnášelo. Chci být prezidentem lidí, kteří se dívají na ta Goša videa. V současné době je to maximum mé prezidentské kapacity a i tak s tím mám co dělat. Nevylučuju, že pokud se stane nějaký zázrak, pokud by přišla nějaká pomoc z hůry a pokud bych já opravdu cítil, že tu osobnostní kapacitu na to mám, tak si umím představit, že bych do toho klání šel. A šel bych do toho s tím, že bych nikdy neřekl,
a teď pozor, jako vážná slova, že ve skutečnosti už tu kampaň mám připravenou, tak já bych nikdy neřekl, zvažuji kandidaturu. Prosím vás, prezident svou kandidaturu nezvažuje. Prezident ví, že je prezident. Z něho to vyzařuje a on to těm lidem jenom sdělí. A jde o to, aby lidé poznali a identifikovali svého prezidenta. Tečka. To byla malá ukázka mé potenciální prezidentské řeči, bratře. Jakým je napadla varianta jít do toho uvozovky pouze proto, abych se prosmekl mezi těch 6-8 kandidátů a v rámci té skvadry alespoň zvědomím jednoty. Jako aspoň tam přinést tenhle ten pohled na věc. Přiznám si, že to má v sobě něco lákavého. Ale vtip je v tom, že s touhle věcí si nelze zahrávat. To znamená, že pokud bych přijal i tuto jakoby vedlejší roli, tak já bych musel vnitřně počítat s tím, že se to teoreticky může stát. A tím se zase dostáváme k tomu, jestli tam je ta osobnostní kapacita nebo není. Současný Igor ji nemá. Tolik prostě odpověď. Ale děkuju za tu otázku. Cítím prostě zodpovědnost a spolu zodpovědnost za to, co se u nás děje. A myslím si, že je opět na čase vychýlit i z hlediska té moci z hůry, jakoby to kyvadlo k humanitě, k připomenutí prostě jednoty, umět vyslyšet protivníka, netvrdit lidem, že odlišný názor je nepřátelství. A to je všechno, co nějakým způsobem jakoby v sobě kultivuju. Ale dechme věcem vývoj. Zajímá mě prosím váš pocit z této mé odpovědi. Poprosím o krátkou reakci. Jenom řek k tomu, cítím takový znamení, jak jsi říkal, že máš na vysočně jeden statek. Takový prezidentský, že? Určitý znamení, ta Vysočina. Já tím přemýšlel, jestli to náhodou... Dobře, a kdyby si odmyslel statek na Vysočině? Tak nevím. No, tak vidíš. Buď tom prezidentem srdcí. No. Ale důležitá další věc je, že člověk neví, co by se s ním stalo, co by ho semlelo. A já jsem člověk tak bytostně potřebující svobodu, že vlastně to, že můžu takhle mluvit, a já věřím, že pořád jsme ve svobodné zemi, že jsem taky bývalý tvůrce český sody, prosím vás. Taky jsem ještě autorem reklamy Úplně nový Ariec. S velkou radostí jsem sledoval, že současné sociální sítě už neunesou reklamu Ariec a je to v tuto chvíli asi mé jediné cenzurované dílo. Pro toho, kdo neví nebo nepamatuje, tak Veronika Žilková ve vaně má cikánka krásného malýho, veme prací prášek, kde je napsáno Ariec, vyvedeno v těch barvách Arielu, a ona ho udělá pěnu, osprchuje ho a za zvuku Wagnerovy Valkýry vlastně z tu pěny se vynoří modrovokej árijskej blondáček. A v těch 90. letech to šlo, to bylo jako jasný, to nikdo si nemyslel, že jsme rasisti. To byla prostě prdel. Jo, no, tak, ale tak budiš, jako, to by mě ještě vadilo nejvím, že? Vyjadřuju se teď hodně bezkratce, ale doufám, že to dává smysl. Nestane se to najednou, děje se to naraz a znovu říkám, já přijímám svůj příběh. Igore, my ti děkujeme. Wow! Tak děkuju. Prosím vás, nešlete sem na vítání občánků a občas se tady zjevím, tak budu se těšit na nějaký občas popovídání. Děkuju.